think you should. Yeah. Oh, gonna tell you, babe. Oh, gonna tell you. Čau lidi, já jsem Rolda a vítám vás u další recenze ze hry World of Tanks Blitz. Dneska se podíváme na prémiový těžký japonský tank 6. úrovně. A to je Kuromori Mine. No to řekl správně, ten název je takový divnej. Ale je to v podstatě tygr na 6. úrovni. Se podíváme na pancíř. Máme tady 100 mm, potom 82 na boku. Zezadu taky 82. Což je trošku problém, protože by vás potom neměla problém ta KV2 penetrovat hečkem. Tam má nějakých 85. Zezadu to je téměř jasná penetrace. Tam jsem vždycky probíjel takhle. Z boku taky. Takhle maximální rychlost 40 km. Tady rychlost otáčení stupňů jako korby celého tanku, jakože 32 stupňů a následně věže 22 skoro, což si myslím, že je fajn na těžký šestkový tank s takovým celkem nadprůměrným pancířem. No, nadprůměrným, průměrným. 714 koní. To je fajn, na to, že to váží 57. Opravdu musím říct, tenhle tank má pěkný zrychlení. Když tady podíváme na dělo, tak to je 8,28 ran za minutu, což je, mám dojem, že s tím nabijím 7,3. Nějak tak asi, snad. Zaměřuje to 3,9. Přesnost ještě dokonce trošku lepší než ten kampaňový hedr, ten speciální. Slušnej dal. Cože? To co je? 275. To asi počítáš s optikou, co? Jo. O 250. Počkej, já mám takový pocit, že 250 má i T49. Není to blbost? What the fuck? Tak to je hodně smutný. Tak a jdem dál, nebudem se zdržovat nějakou té 49. Tady poškození na ran 220, což je mega fajn. Máte tanky prostě na pár ran, ale co se mně mega nelíbí, je poškození těch APCR-ek, co strašně pokazilo VGčko teďka, jak tomu ubralo, já nevím. Někdo říká 15%, já nevím kolik to je, ale rozhodně 30 HPček je docela dost. Takže se pomalu nevyplatí poslední dobou střílet ani ty hity a APCR-ek. Tady tohleto už jsem všecko zmiňoval a pancíř věže. Ten je koukám úplně stejný jak na tanku, že jo, nepletu tam nic. Jo, úplně stejný. Takže teď asi nahodím palivo, aby ten tank byl ještě trošku lepší jejc na tom. Když takhle podíváme, 784 teďka, že jo, s tímhletím. Tak si půjdem do hry. A schválně se nám to hodí. Slepá kolej, šestka. No. Já nevím, já vždycky jezdím tak náhodně. Podle situace, podle týmu. Tahle mapa mě upřímně nějak moc nesedla. Mám svý oblíbený mapy, jako třeba Doly nebo Přístav lodí a to jsou asi dvě nejlepší mapy v téhle hře. Bčko a Cčko, já jsem chtěl právě na Ačko. Dobře. Taky pojedu asi na Bčko. Pojede někdo na Ačko, zaší, že bych to měl s ním hrát. Kdyby to problém nedělalo. Bylo 7,3 a pak dávat za 220. Já nevím proč, ale mám takový pocit, jak kdyby to bylo něco dost podobného s tím. S Tigrem jedničkou. Já musím dát taky dáně. Tak kámo, to skončil dost brzo. Tohle to prostě ta alfa na tomhle tanku skvělá věc.
celý snapshot, kámo. Ale mohl si nechat dát ještě jednu ránu. Help me, chceš pomoct? Já ti nepomůžu teďka. Ten dostal jiný soustřel za 646. Začíná být špatný, hoši. Abych já tady ještě nezemřel. Kvůli vám, jo, díky, že jste ho dokázali. Tady nebude. Tady aspoň obsadíme. Aby jsme vyhrávali aspoň na tohleto. Můžete ta AFA 220, prostě 232 damage si dáte. To na šestkách docela zabolí, jako. Akurát malý minutra, to je jedno už. Co? Co myslíš, že přežil to tam? Na to moc nesloval. Podle mě byl hebný. Ale docela super farma z toho midu. Tady jako do těch hebinek. Že by byl můj? Vy jste mě ho nechali? Je po nich. Normální, že by to někdo nechává kill. Kurva, asi nevěděl. To se mohl zkusit. Tohle to se hej povedlo. Easy 3K. Jako naříkej, že máš 3K damage. 1800. No, nejvíc damage z týmu, jako vždycky. Fajn. Tohleto je super hra a teďka další. 300 lodí a má to super. Nevím proč, ale tuhle mapu mám prostě mega rád. Hlavně ta pro týmetka. Prostě tam a lighty hlavně. Ty hrajou teďka úplně nejvíc. Je taková tady 49 na osmičkách, houfnice za 900. Připravu teďka taky jedno video to trolení s toho s houfničkou na té 49. Snad se vám to pak bude líbit. Vidím asi tamhle ty lodi, ty diamatol. Takovýhle kanon si namontovat na MS1. Tady bylo jiný prasárny s tím letím. To je no splash několik metrů. Bych vystřelil náhodně na základnu a půlko bych jich tam pozabíjel. Chudáci. Kávě jednička. Co ještě někdo? Kávě jednička. Trošku. Nechápu. Nechápu trošku tenhle systém, jak tam přesně průměrný euro. Tak, nechceš vědět, kámo? Hodilo by se. Velmi by se to hodilo. Tak paní a půjde, pane půjde. Jsem zakladu tohle zase mi na tom tanku strašně líbí, že prostě si rolnete i za těch 250 občas. Třeba teďka dva nebo tři roly po sobě, že jo? Prostě fajn. To fajn, fajn, fajn. Já ho podstřelil, já jsem simulář, hej. Teďko ne... Jo. To letělo nějak rychle, mám takový pocit. Podezřelo rychlý na Hčko. Že by ten tank měl takovou rychlost Hček, co mě nějak nechce se zdát. Zajistí, musí být svůj Hčko. Jo, kámo, víš, že nejúčinnější mince jsou ta pace. Ještě, no,
velká velká ráje, já si to pořád nepamatuju v češtině, spojenec a průzkumník. 2500 ví, že tohle tam kafe moc dobře nehrálo. Tak mě to někdo dostat, že jsem tady jako za bodce. Já bych tím to zahrál opravdu špatně. Ale když pokud na efektivitu, tak to nikoho zajímat asi nebude, ale proč bych to neproklikal. Vydělali jsme jen 14 tisíc. Třeba takový headset ten vydělává třeba 20 průměrem. To nemusím dávat ani první třídu. XP taky nikoho nezajímají a takhle by to asi ode mě bylo všechno. Tak přeju hezký zbytek dne a čaute.